Já natáčím. Ale on si telefonuje, sám velký Izzy. Stanislave, držím ti pěsti. Kubík z Chodkovic. A došlo mu pivo. Já to musím vyfotit z tato. Stando, tak co je? Stando, ty bys měl toho Izio vyklepnout. Že jo? Ale jsme pivo a vyhrali. Protože to by se na Facebooku divili. Izi, tak co je? Já vás nahrávám. Tam se s tím mám nasomrovat, počkej. Abych je měla v záběru. Ale já mám si křížek a snad ruze. Tak jeďte. Tak do toho. Kam zase jde? Ale starosta ti nepomůže. Stando, ty to dáš. A já teď nevím, komu mám fandit, jako já se mi rozdělí. Stando, ty málo chlastáš. Hezky. Dobře. Dobrá. Hezky, Izzy. Řekněte mi někdo, kdo vede. Ví to někdo, kdo vede. Já krávu za ocas. Kdo vede? Nikdo nevedl se.
Stando, já jo, ale já natáčím, ty vole. Tak kdo vyhrál? Stando, co děláš, ty vole? Ty ho chceš nechat vyhrát. Tak co?